se tý pasce prostě nesmí líbit. Ta paska si musí říkat, ty vole, co to se mnou děláte? Trať mi tady docela sedí, není moc technická, je to furt palba, je to spíš takový motokrosový styl. Jedna rychlá lajna. Z minulých let tady mám docela dobrý výsledky, nebo furt, že se držím kolem té dvojky, trojky, takže uvidíme. Tady se repuje, bacha na to. Nevím co, ani k tomu říct. Dneska to bude záhůl jak hovado. Kudicky tady v koutech. Trať netřeba představovat, ale Toňa už to zvládl perfektně, takže všecko víte. Nedeľa ráno, finálový deň, stíhame ešte nejaké 2-3 jazdy, ešte ladíme stopy, trošku ma to tu vyškolilo, tak musím to trochu upraviť. Počasie je výborné, konečne, neprší, uvidíme, či to vydrží do finále. A zatiaľ to vyzerá na celkom dobrý deň, tak snáď to bude dobrý battle. Dúfam, že moji teammatei získajú rukáv a dúfam, že im to nedám zadarmo. Yes, kao, yes. Yes.